Mám říct, že já vidíte, jsou vždycky stejný. Vítejte u jubilejního desátého. Přejeme příjemný poslech s překvapením. Slovíčku, se směješ. Co zase? No, protože už to natáčí, víš, je to dobité. Thank you.
paní učitelko, my si můžeme vybrat, jakou melodii chceme. A úplně to je na vás, naprosto na vás. Teď budou takový z vás skladatele. Cingy linky, zvony cinká, je to bílá konvalinka. Cingy linky, zvony cinká, je to bílá konvalinka. Super, perfektní. Já to po tobě zopakuju, můžu? Mně se hrozně tam melodie. Cinky linky, zvonek cinká, je to bílá konvalinka. Tak co, jdeme do toho? Zkusíte to? Ano. Tak někdo ano. Z vás mi zaspívá. Kdo se hlásí první, abych nemusela sama vyvolávat? Kdo si troufne? Julka. Tak Julinko, já ti to dám zase na obrazovku. Zapni si mikrofon. A posloucháme všichni, jo? Kdo to leze po živlíku, po střeše se prochází, my tě známe, kominíku, umouněný ocazí. No krásný, úplně super, Juli, na tři doby, krása, perfektní. Baru. Jestli nechceš, tak mi to jenom řekni. Můžu to zkusit? No jistě. Pojď do toho. Takže zaspívat. Mhm. Běhá to okolo chalupy, dělá to cupity. Paráda. Tak, děcka, uteklo to jako voda, že jo? Ano. Tak já vám přeju. Já vám přeju krásný týden. Naschledanou. Naschledanou.
Když já jsem chodila do hudebky, do Lidové školy umění, tak jsme byli v úplně jiné budově, na protější straně náměstí. Chodili jsme taky do prvního patra. Dětí bylo mnohem méně než dneska, nebylo ani tolik oborů. Začínala jsem až ve druhé třídě a chodila jsem 8 let na klavír. Absolvovala jsem celý první cyklus a končila jsem v prvním ročníku na gymnáziu. Na to si pamatuju. V hudebce to bylo tenkrát takové, mně to přišlo všechno vážnější. Ne tolik smíchu a veselí po chodbách, jako je tomu dneska. My jsme tenkrát snad ani nekoncertovali. Měli jsme absolventské koncerty, to určitě, to všichni. Dokonce si pamatuju na svůj, když jsem hrála klavírní skladbu pro Elišku. Ale abychom hráli tak jako dneska třídní koncerty nebo koncerty pro veřejnost v porodním sále nebo dokonce v divadle, na to vůbec nebylo. To je bezvadný, co dneska všechno si děti můžou vyzkoušet, to jim prostě můžu jenom závidět. Ta doba se vůbec nedá srovnávat, to je tak obrovský odstup. My jsme měli předepsané stupnice, etýdy, přednes, tak jako tomu je asi samozřejmě dneska taky, ale v podstatě jsme asi nic jiného nehráli. A když vidím, tak děti si prostě vyberou jakoukoliv skladbu, která se jim líbí, ať je to na jakýkoliv nástroj, nebo když chtějí zpívat, buď si to najdou někde na internetu, nebo poprosí pana učitele, paní učitelku a prostě si to zahrajou a dokonce s tím i vystupují na koncertu. To se mi líbí, to je pěkný, to prostě jim umožní vidět zpětně, jak jsou v uvozovkách úspěšní a to je určitě žene dopředu a o to víc je to baví.
Nelitovali jsme nikdy. Prostřednictvím svých dětí jsem stála u zrodu školního orchestru. A to prostě, co jste dokázali všichni dohromady, to je neuvěřitelný. Nejenom první muzikál, ale i ten druhý a všechny koncerty prostě hýbali Jičínem. A vyprodat divadlo, a vyprodat ho několikrát za sebou, no to je přeci úžasný, nádherný. Tleskám, smekám. No, samozřejmě, že to nejlepší, hvězdnou. Na své křišťálové kouli vidím plno vycházejících hvězdiček. Až zaplaví to umělecké nebe, tak to bude jedna obrovská zář. Držím vám palce. Papardela. Dneska ráno nechci se mi vlastně ani trochu vstávat. Oči mu zalepený plný ospalů. Včera chvíli popoledně přišla zora blbá zpráva. Půjčíme v hlavě z toho, jak svládám tu mozaiku. Počítám, kolik let je přede mnou a kolik za mnou. Co se tečního řeklo se, neřeklo se. Potěší koncovině nechám svoji hlavu schladnout. Jistý, že se ze mě i bez mě točí po ose. Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom, oč tu běží, že ti na tom nezáleží. Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom, co se chystá, jsem věčnej optimista. Možná mají tam nahoře se mnou trochu jiný plány, že jsme tady z nějakýho důvodu. Svatý Petře ještě neotvírej brán. I s utrženým uchem budu chodit pro vodu. Ej, co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom, oč tu běží, že ti na tom nezáleží. Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom, co se chystá, jsem věčnej optimista. Na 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 na
her appetite and keep her coming every night. So hard to keep her satisfied. Oh, just playing love like it was just a game. Pretending to feel the same. Turn around and leave again. But oh, this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. And her tak ze začátku to docela šlo, ale vlastně od té doby, co mají sousedi už internet, už to přišlo i k nám do Libošovic, tak já teď v podstatě nemůžu jít ani, když přijede pojízdná prodejna, koupit klukovi na nuka třeba. Tak já už v podstatě jako všechno mám, já už bych nerad něco kupoval, ale spíš se chystám hodně prodávat, takže
asi určitě nakoupíme se Simčou nějaký merch, jako mikiny, trička jako s našima hlavama a to budeme jako hodně střílet, no. Třeba na poutích nebo tak. Jako moment, to teda rozhodně nikdy. No, a nebo navždy, že jo, pardon. Ha. Ano, Honza? Dobrý den. Jo, jasně. Na Žofíně? No, jo. Ne, sám ne, jedině se Simčou. Jo? No určitě, datum, jo, to asi v pohodě. A ještě mi řekněte, cože? No tak. Se nezlobte, za to ani nebudem startovat auto, na skláre. Jaký ples na Žofíně, ale trapný. Tak co, budete na to vidět? Takhle, když to budu držet? No, jo. No, počkej, já to nebudu dělat z papíru, já jsem hvězda, já chci čtět si zařízení. Až půjdu sem? A ty jsi ještě nepořídil jako... Přeštěvuj to sem z toho studia, nebo já končím. Nebo? Tady to bude dobrý, jo? Dobrý, jo. Tak jo. Tak začínáme teda, jo? Komárkovi slaví korálovou svatbu. Pěvecké oddělení chystá již druhé CD. Rozšiřujeme nabídku nástrojů. V květnu proběhnou přijímací zkoušky. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u zpráv v jubilejním 10. pokračování našich online koncertů s Janem Riznerem. A s tím Routustou. Uděláme si inventuru, je tri paní Komárková? Je, můžeme začít. Naše paní ředitelka oslavila v neděli 25. dubna spolu se svým manželem, což je mimochodem učitel, školník a nově i bodyguard v jedné osobě, 35 let od svatby. Taková výdrž se nazývá svatbou korálovou, plátěnou nebo lněnou. Zeptali jsme se na obou barikádách, jaký je recept na tak dlouhá léta strávená bok po boku v dobrém i zlém. A zatímco z jedné strany padala slova jako úcta, láska, respekt nebo porozumění, na straně druhé přišlo celkem strohé bez komentáře. Oběma manželům přejeme za celý kolektiv do dalších let kopec zdraví, horu štěstí, ale především pevné nervy a posíláme hezkou písničku. Komáři se ženili, zum zum, ženili, kapku vína neměli, zum zum, neměli. No ale podle našich tajných zdrojů je poslední verš prach s prostou pomluvou, neboť na pravé jihočeské bylo jídla i pití hojnost. Po veleúspěšném debutovém albu Radujme se, veselme se připravuje pěvecké oddělení ve spolupráci s dramatickým a výtvarným oborem již druhou řadovou desku. Tentokrát budou v popředí Velikonoce a jarní motivy. A tak mezi tím, co se zpěváci učí jarní písně od známých skladatelů, jako je například Petr Eben či Jiří Pavlica, výtvarníci zhotovují jarní ilustrace křesťanských Velikonoc a studenti literárně dramatického oboru se pak snaží co nejlépe interpretovat texty o křesťanských a pohanských zvycích, které se dodržují u nás i ve světě. Nutno ještě podotknout, že převážnou většinu práce odvedli studenti už v době distanční výuky, za což jim právem patří palec nahoru. Už nyní. Na naší škole bude od nového školního roku možné zcela legálně tahat držky nebo držet basu. Přesně tak se totiž v muzikantské hantýrce označuje hra na akordeon a kontrabas. Zájemců však kvapem přibývá a proto vy, kteří máte zájem o jakýkoliv nástroj z naší nabídky, neváhejte bedlivě poslouchat návod v následující zprávě. Zápis nových žáků proběhne v Jičíně, Valštejnovo náměstí 1, v pátek 28. května od 14 do 17 hodin a následně v sobotu 29. května od 9 do 11.30. Na pobočce v Sobotce, sál spořitelny, v pátek 28. května od 14 do 17 hodin. Zaregistrujte se na www.zusicin.cz. Do přípravného studia přijímáme děti od 5 let, do základního studia přijímáme děti od 7 let a i mnohem starší, samozřejmě. Děti od 14 let přijímáme do přípravného studia 2. stupně.
V hudebním oboru letos přijímáme děti k výuce hry na akordeon, klavír, keyboard, varhany, housle, violončelo, kontrabas, harfu, kytaru klasickou, elektrickou, basovou, bicí nástroje, zobcovou i příčnou flétnu, klarinet, saxofon, fagot, trubku, lesní roh, bariton, trombón, tubu, samozřejmě sólový, muzikálový i sborový zpěv. Ve výtvarném oboru vyučujeme malbu, kresbu, grafiku, keramiku a základy sochařství i animaci. V tanečním oboru vyučujeme taneční průpravy i praxi, jak současný, klasický, historický a lidový tanec, improvizace i základy choreografie. V literárně dramatickém oboru vyučujeme dramatickou průpravu, dramatiku a slovesnost, přednes, základy herectví a tvůrčí psaní i žurnalistiku. Do 30. dubna bychom tedy potřebovali poslat od rodičů stávajících žáků, kdo bude závazně pokračovat od září ve studiu, abychom mohli uspůsobit počty nově příchozích. Tak, a to je pro dnešek vše. Za 14 dní na viděnou. Na viděnou. Za mě taky dobrý, Honzo. Super, to je fajn. Máme to hotový. Mě furt někdo čivoči tady. Aj. Co? Netočíš už. No dobrý den, jo, je to natankovaný, je to umítý, jo, tak já se jenom převlíknu a za chvilku před zámkem, jo, díky, hezkle. Počkej, jako už. Ne, to, nic neříkej. Ne. No tak... A podívej, ty skurny, to bahno. Nebo ještě 30 000krát někomu umyjeme auto a taky na něj budeme mít. Jo. No a jedeme do Ohřic, tam nás čeká Ferrari. Tak jo. Stýž na kolan, prsty, spojku a plyn, palce, místy, anglosní skříně. Radši metal pro tyhle písničky.
la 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 la